Vysoká škola dává jako spoustu věcí, které nejsou na první pohled ve studijním programu. Doplňují, rozšiřují morální základ jako těch lidí. Jo. Je to prostě další patro vzdělání, který prostě přináší velkou hodnotu společnosti jako jednotlivcům. No. Škola mi dala hodně v oblasti soft skills, komunikace, prezentace. To mě třeba jako extrémně pomohlo. Já jsem měl hodně volného času a který jsem mohl využít k vzdělávání a podnikání a rozvíjení nějakých nápadů. Já jsem v roce 2013 založil Marketing Festival, což je dneska největší konference v Česku marketingová, ale je i jako jedna z největších a nejznámějších v Evropě. Možností, jak uspět jakoby v životě a v kariérním světě, je vícero, ale myslím, že vysoká škola snižuje riziko, že se vám to nepodaří. A je to, po všech stránkách věřím, že vysoká škola je ještě dneska jako velice dobrá investice a věřím, že do budoucna bude.